Zdravím všechny diváky a vítám vás u tohoto videa. Dneska tady máme unboxing a skládání této nové židle, která mi došla. A odkaz na ní budete mít dole pod videem, plus nějaký informace k tomu, OK? Jdeme na to. Zabalení to je úplně jednoduše, že to tam je prostě naskládaný. A abyste si přesvědčili, že to má krásnou folii na sobě, takže se to nemůže poničit. OK? Skládání bude úplná, doufám, že hračka. A tam nebudou žádný extra problémy. Máme tady krásná kolečka, abyste viděli do detailu. Krásný jednoduchý styl, je to koženka. Máte i dokonce zip ze spoda, že si můžete ten potah sundat, vyčistit, což je hezký, což je fajn. Co je škoda u spodku, spodek se sundat nedá. Spodek je jenom tady přišpendlený. Nebudete potřebovat žádný nářadí k tomu. Všechno prostě, co tady k tomu máte, tak vám stačí jenom tady ten jeden malinký imbusek. Hodila by se mi tady ještě jedna ruka normálně. Ta složitější část spočívá v tom, že musíme upevnit záda. Záda jsou upevněny na každý straně na dvou šroubech, s tím, že tady ta část je pevná, tady ta část se hejbe. Jo? Mám tady jenom dvě ruce, jsem zvědavý, jak se s tím poperu. Montování zad na židle je opravdu na hovno. Jakmile jste jeden člověk a máte montovat ty záda, tak se vám toho fakt nedržete. Co vám můžu poradit, když vám tam nepojde zašroubovat šroub, tak jak máte tady tu imbusovou stranu, tak to do té díry strčit, ale chce tam pokroužit, jo. A jak tam je ta koženka, která se stáhne, tak vy to tímhle roztáhnete a ten šroub tam líp dostanete do té díry. Tak jo, chlapci, já vám děkuji, že jste zkoukli tady to video. Skládání bylo jenom za to půl hodinky v jednom člověku. S tím, že jsou tam problémy s pár šroubkama přes tu koženku, ale to není takový extra problém. Jinak sedí se na ní parádně. Je to akorát prostě na to, abyste seděli, není to na nějaký takový to rozvalování, je to prostě židle na hraní, není to nějaká valenda. Na židli máte spoustu nastavení od toho, že si můžete u toho ležet, můžete se houpat. Můžete si nastavovat sedát nahoru a dolů, můžete si nastavovat tvrdost, to houpání, který chcete. Já si myslím, že tady ta židle se za tady tu cenu vyplatí fakt jako poměrou kvalita, cena. Si myslím, že tady ta je jedna z těch lepších, co můžete sehnat. Určitě zkoukněte pod videem odkaz, kde se tady ta židle dá koupit. Doufám, že když si ji koupíte, že se vám bude líbit tak jako mě. Že ji hlavně využijete nejvíc, co se dá, a že se spolu někdy vidíme na streamu. Mějte se hezky a zase někdy na viděnou.